Tak, dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na svém dalším technickém webináři, který je pro dnešní téma poměrně úzce zaměřen na zálohování, respektive obnovu e-mailu či datastoru v prostředí Microsoft Exchange. Mé jméno je Jan Ptáček a myslím si, že vás dneska dlouho nezdržím. Je to opravdu poměrně úzce zaměřené téma, tak půjdeme na to. Co vlastně potřebujete pro zálohování Microsoft Exchange serveru? Samozřejmě máte před sebou nějakou základní tabulku. Ideální produkt je Acronis Backup Advanced for Microsoft Exchange. Samozřejmě pokud už třeba vlastníte nějakou advanced verzi pro Windows server, stačí dokoupit i Exchange add-on. No a nebo se nabízí potom nějaké licence pro virtualizaci, to znamená Acronis Backup Advanced for VMware, Hyper-View a další hypervizory, které nabízí možnost zálohování obnovy nebo granulární obnovy Microsoft Exchange také. A k tomu bych chtěl jenom podotknout, pokud nemáte přesně tento produkt, například Advanced for Exchange, a zálohujete podnikovou verzi Acronisu server s Exchangem, nemusíte se bát, i v takovém případě je Exchange server konzistentně odzálohován, nicméně nemáte k dispozici tu granularitu, tu možnost té granulární obnovy. Ale pokud děláte zálohu disku či celého stroje, ať už virtuálu či fyzického serveru, a nemáte přesně tady tuhle verzi pro Exchange, i tak máte konzistentní zálohu. A jak se vlastně ty produkty licencují? V případě virtuálního prostředí je vždycky potřeba mít jednu licenci pro jedno hostitele, pro ten jeden hypervizor. Samozřejmě pokud máte cluster z dvou, tří či více hostitelů, potřebujete patřičný počet licencí. V rámci všech těch licencí je vlastně neomezený počet zálohování virtuálních strojů a samozřejmě také neomezený počet Exchange serverů, teda těch virtuálních mašin. Ve fyzickém prostředí je to ještě jednodušší, tam prostě pro jeden fyzický server potřebujete jednu licenci. Co se týče cen, tak tady jenom v krátkosti jedna taková tabulka. Pořád ještě teda trvá akční cena, sleva 25% na Acronis Backup Advanced for Universal License, což je ta úplně nejvyšší licence pro virtuální prostředí, se kterou můžete odzálohovat buď jeden fyzický server, případně jednoho hostitele a neomezený počet virtuálů, ale nejste limitováni třeba i do budoucna výběrem konkrétního vlastně hypervizoru. Dneska používáte Hyperview, příští rok přijdete na VMware, můžete tuto licenci bez jakoukoliv upgradeu či poplatku nadále používat. Neváže se to na konkrétního hypervizora. Tak a teď už se rovnou podíváme na nastavení toho zálohování. Tak já se tady přepnu na svůj počítač, kde bychom to všechno prošli. Co se týče instalace, samozřejmě je potřeba na daný Exchange server nainstalovat agenta pro Exchange. Jakmile je všechno hotovo, měli byste tady v té sekci Microsoft Exchange Servers vidět daného agenta. To zálohování nebo nastavení zálohování je poměrně triviální. Vytvoří se standardní backup plán. V sekci co zálohovat se překlikne ze standardní volby, kdy se dělají klasické image, tak se překlikne na Microsoft Exchange Information Store, respektive Exchange Mailboxes. Jaký je vlastně v tomhle rozdíl?
Novější verze Exchange, to znamená 2013 a 2016, už vůbec nepodporují zálohování tady těch prostřednictvím těch Exchange mailboxů. To fungovalo jenom u těch starších Exchangeů. Všechny, dá se říct, moderní Exchange se zálohují pomocí zálohy toho Information Storeu. Samozřejmě i u této varianty zálohy máte možnost granulárně obnovovat jednotlivé položky až na úroveň jednotlivých opravdu třeba mailů. Takže vybereme daný server. Samozřejmě, pokud nechceme třeba zálohovat všechny databáze, můžeme vybrat jenom jednu konkrétní. My tady máme jenom jednu databázi, takže takto. OK. Druhá sekce slouží k na vlastně definování, kam to chceme ukládat ty zálohy. Takže může to být nějaké síťové úložiště, může to být centralizované, spravované úložiště, může to být třeba SFTP server a podobně. A třetí sekce, vlastně výběr zálohovacího schématu. Je tady k dispozici nějaké jednoduché zálohovací schéma, kde se opravdu jenom nastavuje jedna podmínka, kdy se má to zálohování spouštět. Další možností je Continuous Data Protection. Tohle zálohovací schéma funguje na principu takovém, že zde si definujete pouze vlastně datum nebo spouštěč toho, kdy se bude dělat plná záloha celé databáze. Continuous Data Protection funguje na tom principu, že jakmile Exchange server uzavře daný chunk transakčního logu, Acronis i hned po uzavření této části transakčního logu ten transakční log odkopíruje a vlastně odzálohuje. To znamená, je tam v podstatě minimální, téměř nulová prodleva mezi uzavřením transakčního logu a odzálohováním té databáze. Tak to vlastně je princip CDP. Často se setkávám s tím, že tady prostě lidé nastaví třeba každé 3 hodiny a pak to CDPčko dělá každé 3 hodiny plný backup a víceméně se ani třeba nedostane k tomu klasickému provozu, kdy kopíruje jenom ty transakční logy. Takže myslet na to, nastavuje se tady opravdu jenom plné zálohování. Ty transakční logy se potom automaticky prostě kopírují i hned, jakmile je Exchange uzavře. Samozřejmě je tady potom možnost plně vlastního schéma, kdy si definujeme, kdy se mají dělat plné zálohy, kdy se mají zálohovat transakční logy, nějaké politiky vlastně zachování, kdy se má čistit ten archiv a podobně. No a potom je tady manuální start. A poslední sekce je nějaké nastavení obecné nastavení toho zálovacího plánu. Je tady standardně menu, které je dostupné pro všechny typy zálování, nejenom Exchange, ale je tady jedna poměrně důležitá položka, a to je Microsoft Exchange Metadata Collection. Zde se nastavuje, na jakou úroveň potom můžete při procházení těch záloh, respektive katalogů, jít a na jakou úroveň můžete obnovovat ten Exchange. Standardně je tady vlastně nastavena ta třetí možnost až na úroveň jednotlivých e-mailů. To znamená, můžete opravdu celý ten strom toho datastoru projít až na ty úplně poslední položky, což jsou ty e-maily, kontakty a podobně. Je to samozřejmě nejpomalejší, nejnáročnější na zálohování a vytváření toho katalogu. Může se to třeba zkombinovat tak, že budete, pokud je ten Exchange velký, ta databáze, tak můžete mít 2 backup plány, přičemž jeden třeba spouštíte jakoby Continuous Data Protection, ale prostě opravdu jenom pro to Disaster Recovery s nastavením na úroveň jenom těch jednotlivých mailboxů.
a druhý backup plán třeba jenom jednou týdně, pro který zahrne i jednotlivé maily pro takovou tu obnovu, kdy si uživatel třeba něco nechtěně smaže. Tak, to je víceméně ze zálohování, dá se říct, celkem všechno. Nic víc tady není potřeba nastavovat, tak to to potom běží. A co se týče té obnovy, můžete samozřejmě obnovovat pomocí standardního recovery tasku, ale je možná jednodušší, snažší přes datový katalog, to buď tady tenhle centrální, anebo v příslušném úložišti přes data view. To je celkem jakoby jedno. Tak, já ještě než začnu obnovu, tak budeme si opravdu ukazovat reálnou obnovu nějakého mailu. Já si tady ve smazaných položkách smažu úmyslně nějaký mail a ten si potom následně obnovíme. Takže půjdeme do vlastně datového katalogu, můžeme třeba tenhle ten centrální. V horní části nechceme procházet disky, oddíly nebo celé stroje, ale chceme procházet Microsoft Exchange Mailboxes, znamená jednotlivé schránky. A tady už můžeme projít celou strukturu datastoru. Pokud máme samozřejmě v nastavení toho zálohování zaškrtnuto až na úroveň mailů, tak opravdu můžeme procházet až na úroveň jednotlivých zpráv či kontaktů a podobně. Tak, můžeme samozřejmě vybrat takto z toho stromu, ale mnohem pohodlnější je tady vpravo tlačítko Search, kdy opravdu můžeme prohledávat buď nějaké mailboxy či složky, anebo přímo jejich obsah, e-maily, kontakty, poznámky a podobně. Takže já můžu třeba takhle, to, co jsem teďkom smazal, tak mělo doménu vf.cz, hned mi ten mail naskočil, já ho můžu vlastně vybrat OK. A někde tady dole by se mi měl hned označit. Ano, je tady. No a v té pravé části já vlastně si jenom vyberu ten recovery point, ke kterému ho chci obnovit. Obvykle ten mail je pořád stejný, jo, takže třeba není potřeba ani moc přemýšlet tady nad tím recovery pointem. Pokud se budeme bavit třeba o nějaké poznámce, tam už samozřejmě ty změny můžou být, ale... Takže já si tady uvedu třeba čtvrtek 10. března. Kliknu na Recover, tady se nemusíte bát, ještě žádná obnova nezačne probíhat i hned. Vytvoří se teprve recovery task a až po potvrzení tohoto recovery tasku probíhá následná obnova. Tak, vidíme zase podobný obrazovku jako při nastavení zálohování, nicméně teď děláme obnovu. V té horní části vždycky vidíme, měl by se tady za chvíličku zobrazit to, co vlastně chceme obnovovat. Jo, já tady budu mít jenom ten jeden mail, ale pokud budete obnovovat více mailů, tak tady budou vlastně všechny jakoby vylistovány. Kam chceme obnovit? Pro obnovu vždycky potřebujeme nějaký Exchange server s nainstalovaným agentem. A ten vlastně konkrétního agenta vybereme, potvrdíme a za chvíličku uvidíme další možnosti nastavení toho recover tasku. Tak, máme možnost. Buď můžeme obnovit přímo do aktivní instance Microsoft Exchange serveru, pak se tady definuje, co chceme dělat jenom s duplicitními položkami, a nebo máme možnost obnovit do PST fileu. Tady pak budeme muset definovat nějaký stroj, kde je nainstalovaný Outlook a samozřejmě cestu, kam se má ten PST file uložit. My si ukážeme přímo obnovu do Microsoft Exchange serveru. No a to je víceméně, dá se říci, téměř vše.
Jo, nic, dá se samozřejmě nějakým způsobem předpřipravit třeba taková obnova a pouze ji potom spustit, pokud je něco takového potřeba, je to možné. A já ji teda zkusím rovnou pustit. Předestílám, bude to pár minut trvat, takže já v mezičase se podívám, jestli tu mám nějaké dotazy od vás a případně zkusím odpovědět. Určitě, když tak, jestli vás něco k tomu napadne, tak mi zkuste napsat do toho pole questions. Zatím tady teda nemám nic, tak snad něco dorazí ještě. Tak, už tady něco vidím. Tak, mám tady dotaz od pana Stanislava můžeme se na to hned podívat, abych odpověděl korektně. Je tady dotaz při nastavování zálohy v plánu položka VSS enable VSS full. Díváme se přímo. Enable. Já si myslím, že ať nedojde k nějaké dezinformaci, o co se jedná, ale pro jistotu to ukážu přímo na obrazovce, zdali je to ono. Tak. Mělo by se jednat teda tady o tuhle možnost. V podstatě jedná se o to, že teď se nebavím o vyloženě zálohování Exchange jako takovém, ale o diskové záloze. A tahle možnost udělá to, že pokud je zaškrtnuta, uděláte plnou inkrementální nebo diferenciální zálohu, tak i při tomto zálohování diskovém se vlastně zkrátí nebo odmažou ty transakční logy. Tohle by se nemělo úplně používat tehdy, když například u toho exchange, když používáte ještě zvlášť zálohovací plán pro Microsoft Exchange. Jo, dělalo by to neplechu. Úplných záloh by to ani až tak nevadilo, ale rozhodně u těch transakčních logů by to bylo nekonzistentní. Co se týče ostatních aplikací, Microsoft SQL, tam by s tím neměl být úplně až takový problém, ale přiznám se, že nesetkal jsem se úplně s tak extrémně rozsáhlým a vytíženým serverem, že by to bylo potřeba při každé třeba inkrementu ty transakční logy mazat. Jo. Obecně to prostě udělá to, že to u té aplikace zkrátí ty transakční logy, a ty už prostě nejsou dále možné jakoby dostupné i třeba na nějakým nástrojem třetích stran k odzálohování. Takže takto. Tak, recover task ještě jede. Ono, ta rychlost té zálohy obnovy samozřejmě záleží na rychlosti především disku, kde je hostován ten exchange, taky samozřejmě na rychlosti úložiště, i když to není asi úplně ten hlavní parametr rychlosti obnovy. Koukneme se na nějaký status. Nás
No, já myslím, že by to mělo každou chvíli doběhnout. Tak mám tady nějaký další dotaz, nebo to ještě možná doplnění. Tak je to doplnění pana, dotazu pana Stanislava. Konkrétní modelová situace, kdy má opravdu jeden backup plán, kde se zálohuje celý image toho serveru a druhý plán, kdy se zálohuje jenom information store, kdy je dobré to teda použít. Určitě nepoužívat u toho backup plánu, kdy děláte zálohu celého serveru. Jo, tady nepoužívat. Co se týče zálohy information storeu, tady to úplně nemá smysl pouštět, protože tam se to děje automaticky. Jo? Pokud je udělaná plná záloha information storeu Acronisem, tak ten standardně ty transakční logy taky zkrátí. Jo? Říkám, je to velmi specifické použití, nesetkal jsem se upřímně ještě s tím, že by to někdo měl úplně jakoby takhle zaplé. Dávalo by to smysl tehdy, když byste zálohoval jenom full backupy toho serveru a nechtěl byste, ať vám ta databáze nebo ty transakční logy nějak extrémně narůstají. Pak se to samozřejmě dá použít. Ale pokud máte jeden backup plán pro zálohu celého serveru, tady určitě nepoužívat, a druhý backup plán pro jenom information store, tak to zálohování toho information storeu, to krácení logu dělá tak jako tak. Jo, takže takhle. Tak pak tady mám ještě nějaký dotaz od pana Víta, nebo respektive tady zaslal nějaký log s nějakou chybou. A je tady teda teď přišlo doplnění. Já bych vás i poprosil, pokud s tím máte nějaký potíž, tak potřeboval bych případně buď celý ten log poslat do mailu, nebo se můžeme domluvit na nějakém vzdáleném přístupu přes Teamweaver, kde bych se na to podíval a můžeme to společně nějak projít a vyřešit určitě. Tak, mrknu jenom, jestli... Skán to trvá o něco déle, než když jsem si to zkoušel. Tak se omlouvám za menší zdržení. Snad každou chvíli to doběhne. Nicméně v kostce vlastně dá se říci všechno. Určitě jste si všimli, že to není to nastavení nějak složité. Takže možná bych třeba ještě nastínil, co s tím souvisí, a to je zálohování ostatních aplikací od Microsoftu, jako je třeba SQL, Active Directory, SharePoint a podobně. A je to trošku odlišné od vlastně zálohování Exchange. Nedělá se proto zvláštní zálohovací plán, ale tyto aplikace se zálohují současně vlastně se zálohou celého stroje nebo jednotlivého oddílu. Já tady používá se teda proto takzvaný single pass backup. To je tato vlastně kolonka. A tady vlastně vidíte, že tam máme nahraného a spuštěného korektního agenta pro Active Directory. A víceméně stačí opravdu tuhle položku pouze povolit a dělat standardní image disku či stroje. A díky tomu single pass backupu potom můžete, nebo dostanete se k té granularitě, k té obnově té databáze, třeba v případě SQL jste schopni si obnovit jenom ten databázový soubor, připojit si ho třeba tady do Acronisu a pomocí Management Studia už s ním nějakým způsobem dále pracovat.
Tak, podíváme se ještě, jestli už konečně obnova doběhla. A tak vypadá to, že už ano, podíváme se na nějaké detaily. To uvidíme zde. Vidíme, že stav je succeeded, v logu nic špatného není. Tak mrkneme teda do Outlooku, deleted items. A vidíme, že opravdu úplně dole máme mail, který jsem na začátku smazal. Takže to funguje. Ještě jednou děkuju, přeji pěkný den, nashledanou.